Krásný dobrý podvečer, dámy a pánové. Opět vás zdravím v obvyklém čase ze svého improvizovaného studia, kde pro vás připravuji vysílání a své živé přenosy jako každý týden v neděli po 18. hodině. Budu moc rád, když i dnes tady bude co nejvíc lidí a samozřejmě, když si zase popovídáme o těch věcech, které jsou v současné době aktuální. Byť to dnešní vysílání jsem nazval poněkud retrospektivně, tedy 20 dnů do demonstrace, 30 let od úmrtí Kryla a 35 let od naše promarněné šance získat znovu českou suverenitu. Budu moc rád, pokud tady dnes opět se nám sejde co nejvíc sdílení tohoto videa, protože si myslím, že je velmi důležité, abychom ji dostávali dál a dál a dál, takže budu moc rád za každé jedno sdílení. Velmi si toho vážím a myslím, že ta sdílení jsou důležitá k tomu, aby skutečně jsme rozšiřovali to video, co nejdál to půjde. Máme několik témat a několik důležitých témat, která podle mého názoru opravdu jsou zásadní a která ukazují na to, jakým způsobem se Česká republika neustále potácí a řekl bych dále propadá hlouběji a hlouběji až na dno úplné propasti, kdy už si jenom sotva říkáme, kde to dno vlastně je. 30 let dnes uplynulo od úmrtí Karla Kryla. Člověka, který byl podle mého názoru takovým svědomím národa. Člověka, který velmi brzy po revoluci pochopil, že to, za co bojoval, je opět promarněno a že v podstatě Česká republika namísto toho, aby se vrátila ke svým tradicím první republiky, aby znovu nabyla plnou svrchovanost a suverenitu, tak se v podstatě z jednoho chomoutu ocitla v chomoutu druhém. Celý ten rok 89, byť já jsem velkým odpůrcem toho režimu před tím rokem 89 a všichni to o mě vědí, že jsem opravdu proti tomu komunistickému bolševickému režimu naprosto zásadně ve svém nitru postaven a že je to moje jasná pozice, kterou nikdy nezměním. A že i když budu tisíckrát kritizovat Fialu a Rakušana, takže dokud tady nebudou stát šibenice a nebudou věšeni čeští vlastenci, tak prostě tenhle strašidelný režim se pořád ještě nemůže vyrovnat svou zrůdností tomu režimu bolševickému. Nicméně po tom roce 89 jsme skutečně tu šanci nevyužili. A byť nakrátko jsme se nadechli, tak už znovu směřujeme pod vodu a moskevský diktát vystřídal diktát bruselský a washingtonský. A je potřeba si to uvědomovat a jasně si to říkat, že v současné době de facto české národní zájmy neexistují. Tahle vláda je absolutním způsobem odhodila někam vdál a vůbec se o ně nezajímá. Nezajímá se o české občany a jediné, co dělá, tak je to, že plní pokyny ze zahraničí. A to je, dámy a pánové, obrovitánský problém. My se k tomu dostaneme zejména v souvislosti s tím pařížským summitem a s blízkou návštěvou Emmanuela Macrona v České republice, o které budeme hovořit. Já když vidím v současné době to, jakým způsobem se někteří, zejména umělci, chovají, jakým způsobem zapomněli na to, co se tady dělo, když vidím, že Ondřej Vetchý tady v roce 2013 se dušoval za to, ať se odstřihneme a konečně zbavíme všech politiků, kteří byli spojeni s bývalým režimem, a pak ho vidím o 10 let později ležícího na rameni Petra Pavla, tak si říkám, pro boha pěkně, kam ten člověk dal hlavu. Co pak si nepamatuje ten film Báječná léta pod psa, ve kterém mimochodem výborně hrál, kde takového jeho antagonistu hrál Vladimír Javorský, toho ředitele podniku, který tam v podstatě v pozici toho bolševického lídra ničil jeho kariéru, zašlapával ho do země, choval se naprosto nejhorším možným způsobem jako poslední udavač. A jen padla revoluce, tak šel kolem toho jeho plotu v závěru toho filmu a říká, tak jsme se konečně dočkali, že první demokratický. Vždyť přece tohle je předobraz Petra Pavla. Tohle je předobraz Petra Pavla. Bezpáteřní bolševik, který nevěřil tomu režimu ani na vteřinu, nebyl duší komunista. On ty věci dělal jenom proto, aby si budoval svoji kariéru a v momentě, kdy pochopil, že ten bolševický režim je u konce, tak jenom přehodil výhybku a byl na druhé straně, přesně jako ten Vladimír Javorský v tom filmu Báječná léta pod psa.
Úplně ho vidím a myslím, že když to Michal Vývek psal, tak musel mít na paměti nějaké tyhle ty kádry bolševické, kteří opravdu otočili ten kabát během jedné vteřiny a najednou si hráli na největší demokraty. Tohle přesně je Petr Pavel. On neprocitl, on si to neodpracoval. On jenom prostě pochopil, že jedna kariéra je u konce a že pokud by se držel toho režimu, takže by už dál prostě upadl v zapomnění. A tak otočil kabát za jeden den. A tenhle člověk je tady dnes adorován pro Boha. To samé, když vidím Dominika Haška. On zase napíše dopis na IIHF, kde vysvětluje ruským juniorským hokejistům, proč nemohou hrát v soutěžích pořádaných touto organizací. Tam, když si přečtete ten dopis, to je manifest kolektivní viny. Tohle to nesepsal takhle dobře snad ani Adolf Hitler v Mein Kampfu. Vy všichni nesete odpovědnost za válku, tam psal Dominik Hašek. Vy všichni nesete odpovědnost za činy Vladimíra Putina, za činy Ruska. Tohle je manifest kolektivní viny. Já jaksi nebudu přeceňovat inteligenci Dominika Haška, protože to bych opravdu jaksi přestřel hodně vysoko nad bránu, ale tohle snad si musí uvědomit úplně každý jeden z nás, že není možné dál jakýmkoliv způsobem pěstovat kolektivní vinu vůči komukoliv. Opravdu hokejista narozený v roce 2005 nese odpovědnost za to, co se děje na Ukrajině a na Donbase mezi Ruskem a Ukrajinou. Opravdu proto mu budeme ničit kariéru, proto nebude smět hrát. Víte, já jsem člověk, který se vždycky zakládá na tom, že se snaží uplatňovat jednotný metr vůči všem. A omlouvám se za to, ale prostě mě tohle přijde absolutně odporné. Úplně to nejhorší lidské dno, když někdo trestá 18-leté, 19-leté kluky za něco, na čím nenesou sebemenší odpovědnost, jenom proto, že se narodili v nějakém státě. Takhle přesně vznikala nenávist vůči Židům. Takhle přesně. Protože se prostě vzalo to, že v Německu za Výmarské republiky z 34 soukromých bank jich 33 vlastnili židovské rodiny a prostě přišel Adolf Hitler a ukázal jí prstem, že za to za všechno mohou Židé. Paušalizoval, generalizoval a zcela jednoznačně vklamal ty lidi a uplatnil princip kolektivní viny. K jaké hrůze to vedlo, si snad všichni pamatujeme, včetně Dominika Haška, byť on tomu studiu asi historie příliš nedal. Ale v tuhletu chvíli jakékoliv uplatnění kolektivní viny je něco naprosto, naprosto tragického. A já to hluboce odmítám. Vůči komukoliv. Nejenom vůči Rusku, prosím vás pěkně, vůči komukoliv. Já v tuhle chvíli se musím zcela jednoznačně a jasně vyjádřit k tomu, co se stalo v oblasti Gazy minulý týden. Víte, v momentě, kdy teroristické hnutí Hamas napadlo Izrael, tak celý svět zcela jednoznačně souhlasil s tím, že Izrael má právo na odpověď na to, aby potrestal viníky toho zbabilého teroristického útoku. Na tom se, myslím, shodne téměř každý. Ale to, co se z toho stalo v současné době, je úplně za hranicemi všeho normálního. Podívejte se, média česká opět to v podstatě přešla takovým jenom nějakým krátkou reportáží, ale že by to někde jaksi bylo zdůrazňováno, to ani náhodou. Co se stalo? No a do Gazy byla spuštěna v podstatě nebo schozena humanitární pomoc. Balíčky s jídlem, s léky, s pitím a tak dále a tak dále. A v momentě, kdy tam ta humanitární pomoc byla spuštěna a ti civilisté, Palestinci se zbíhali proto, aby si tu humanitární pomoc vzali, tak Izrael zahájil útok a výsledkem toho útoku je 100 mrtvých a 700 zraněných. Odhadem. Představte si, kdyby tohle udělalo Rusko. Představte si, kdybychom měli informaci o tom, že Rusko zaútočilo na místo, kde se civilisté shromáždili pro sběr humanitární pomoci. A v podstatě tam ty civilisty vystříleli. To je přece úplně za hranou jakékoliv morálky. Proč tady se vůbec vyjadřujeme proti Rusku, když tolerujeme tyhle věci? Vždyť když se podíváme na ta zvěrstva, které páchají Spojené státy americké, které páchá Izrael, tak v momentě, kdy to budeme tolerovat, dámy a pánové, tak nejsme o nic lepší než to Rusko.
o nic lepší. Vy víte, že já neadoruju Putina, já neadoruju Rusko ani na minutu, já se neříkám, že ten režim je dobrý. Já se ptám, v čem jsme lepší? V čem jsme lepší, když používáme metody propagandy, když zamlčujeme hrůzné činy našich spojenců, když se proti tomu nepostavíme, když neřekneme takhle ne, v čem jsme potom lepší, dámy a pán? Já myslím, že vůbec v ničem. Vůbec v ničem. A mně z hlediska nějaké základu morálky, základu mravnosti celého euroatlantického světa, vzhledem k tomu, že se hlásíme k tradici křesťanství, tak přece takový nejsme. Přece se nebudeme radovat nad smrtí Darje Duginové, přece nebudeme vyštvávat Julia Hudáčka, přece nebudeme zakazovat ruským hokejistům juniorským startovat na mistrovství světa a ve stejné chvíli budeme mlčet nad tím, že je umučen Gonzalo Lira v ukrajinském vězení. Že Julian Assange v současné době čelí extradičnímu řízení, vydání, to je právnický hantýrka, omlouvám se, procesu vydání do Spojených států amerických z Velké Británie, kde v podstatě v dané chvíli, v momentě, kdy on se tam dostane, tak už nikdy nespatří světlo světa. Člověk, který se provinil jenom tím, že zveřejňoval věci, které se Američům nehodily do krámu. Že víme, co se děje na Guantanamu v té věznici, kde stačí podezření z trestného činu, terorismu a v tu chvíli vám nemusí sdělovat trestní oznámení, nemáte nárok na právníka a prostě je porušen absolutně veškerý trestní řád a veškeré základy práva trestního, tak jak jej známe. Základní svobody a práva v tu chvíli jsou zahozena do koše. A my k tomu mlčíme. A Evropský parlament potom hlasuje o tom, že smrt Navalného byla vražda a že je za ní zodpovědný Putin. Tak nezlobte se na mě, ale já jako právník jsem bytostně proti tomu. Bytostně proti tomu, protože prostě o tom, jestli nějaká smrt je vraždou a kdo za ní nese odpovědnost, rozhoduje policie, která ten případ vyšetřuje a následně nezávislý soud. Jestliže jsme tak daleko, že Evropský parlament bude odhlasovávat, co je vražda a kdo je za ní zodpovědný, tak už nemáme s právním řádem absolutně nic společného. Já pevně doufám, že všichni advokáti, kteří mě teď poslouchají a kteří mě možná tisíckrát nemají rádi, protože tady hájili ty zájmy Evropské unie a byli proevropští s Fialou až na půdu, takže prostě přece pochopí tuhletu linku, která se nedá překročit o vině nebo o tom, jestli nějaká smrt je trestným činem, tedy vraždou, a o tom, kdo je za ní zodpovědný, nemůže rozhodovat hlasováním Evropský parlament. To potom pojďme zrušit tu policii, pojďme zrušit ty soudy. Pojďme prostě si říct, když je tady smrt, že to dáme do parlamentu, tam to pětikolka odhlasuje 108, řekne, že to byla vražda a kdo je za ní zodpovědný a můžeme to všechno zrušit. Dělba moci, dámy a pánové, je jasná. Zákonodárná moc, výkonná moc a moc soudní. A v současné době my tohle absolutním způsobem narušujeme. Kde byl ten Evropský parlament, když zemřel v lednu Gonzalo Lira v ukrajinském vězení? Kde byl v tu chvíli? Jak je možné, že pro tohle hlasují úplně všichni europoslanci, kromě Ivana Davida? A myslím, že pan Blaško a paní Konečná nebyli přítomní. Ale to je málo, nezlobte se na mě, to je málo. Já v tu chvíli musím hlasovat proti, bytostně proti, protože pokud mám jenom základní úctu k demokratickému právnímu státu, tak nemohu rozhodovat o tom, jestli něčí smrt je vražda a kdo je za ní zodpovědný. On tam někdo byl v tom vězení z toho Evropského parlamentu? Pane Zdachovský, vy jste tam byl? Vy jste viděl, co se tam stalo? Pane Vondro, vy jste tam byl? Vy to víte, co se tam stalo? Pro Boha, kam jsme to klesli? Pojďme prosím se proti tomu postavit, protože tahle země je přece lepší, než to, abychom mlčky přihlíželi tomu, jakým způsobem je tady ohýbána spravedlnost, ohýbán rovný přístup ke stejným věcem. Znovu říkám, představme si, co by se dělo, kdyby to, co vyšlo najevo na Izrael ohledně útoku v pásmu Gazy na civilisty, vyšlo najevo na Rusko. Tak tady máme třetí světovou válku. Garantuju vám to. A my se tady na to nečinně díváme a říkáme si, oni mají 108, nemůžeme s tím nic dělat a tak dále a tak dále. Já už mám těch řečí dost. Já když něco píšu příspěvek a někdo mi tam píše, já jsem psal tenhle týden příspěvek o tom, že by měla být odsouzena paní von der Leyenová
jsem o tom bytostně přesvědčen, New York Times zažalovali Evropskou komisi za to, že Evropská komise zatajila, respektive nevydala SMSky poslané mezi paní von der Leyenovou a panem Burlou, šéfem Pfizeru. Tak jestliže tady už je žaloba New York Times, to nežalují pro ruský, prosím vás pěkně, dezinformáci. To žaluje New York Times. Stát Texas žaluje společnost Pfizer za to, že klamala své zákazníky, že klamala občany Spojených států amerických a státu Texas tím, že uváděla nepravdivé informace ohledně vlastností té vakcíny. A druhý bod té žaloby je v tom, že konspirovala, tedy se spolčila se sociálními sítěmi a s mainstreamovými médii, aby cenzurovali určitý obsah. Tak daleko ta chobotnice šahá, tak daleko sahají prsty BlackRocku, který vlastní všechny ty farmaceutické firmy. Stát Texas už to zažaloval. Attorney General Ken Paxton podal tu žalobu. Velká porota zasedá na Floridě. Vede to soudce z Tampa Bay Ronald Ficarota. New York Times žaluje tady von der Leyenovou. A tahle paní zcela jednoznačně prostě patří za mříže, protože nakoupila desetinásobek, nebo respektive 10 dávek vakcín na každého jednoho občana Evropské unie, včetně kojenců. 460 milionů má odhadem Evropská unie, ona nakoupila 4,6 miliardy dávek za 70 miliard euro. Evropský auditorský dvůr konstatoval nesrovnalosti v rámci toho nákupu. A někdo mi píše k tomu komentáře, k tomuhle příspěvku, že to nejde a že ji stejně nikdo nebude soudit a že ji stejně nikdo neodsoudí a podobně. Prosím vás, nepište mi to. Nepište mi věci, že něco nejde, nepište mi věci, že něco nepište mi řeči, že to nemá cenu, že někam nepřijdete, protože už jste někdy byli třikrát, nepište mi to. Ušetřete si čas, zůstaňte doma, dívejte se, jak tady Fiala ničí tenhle stát, jak přicházíme den za dnem o suverenitu, jak jsme vtahováni blíž a blíž válečnému konfliktu, jak přicházíme v podstatě o jakoukoliv oblast energetiky a ekonomiky, protože prostě naše ekonomika jde dolů vodou. A nepište mi nic, nepište mi, že to nejde. Já to nepotřebuji vědět, já si to nemyslím. A mě o tom nepřesvědčíte. Takže pokud někdo píše, že něco nejde, pokud někdo rezignuje dopředu na spravedlnost, na výkon spravedlnosti s argumentem, že ona je moc vysoko a že na ní stejně nikdo nedosáhne, tak prostě to se na to, to pojďme zahodit a pojďme prostě se bavit všichni o něčím jiným a ne politikou. Protože prostě to je rezignace na právní stát. Já nemůžu se smířit s tím, že jsem přesvědčen, že někdo spáchal trestný čin, ty indicie tady jsou naprosto jasné, jsou na to podány žaloby a že někdo řekne, my na ní nedosáhneme, ta je moc vysoko. Já prostě věřím ve spravedlnost, právo a v rovnost před zákonem a budu bojovat každý jeden den, aby se to podařilo naplnit tyto hodnoty. A snovu říkám, pokud mě někdo chcete psát, nepojedu na Václavák, protože už jsem tam byl třikrát, nemá to cenu, oni mají 108, stejně se nic nezmění. Tak mi to nepište, sejte doma, nedělejte nic a dívejte se, jak vám Fiala ničí tuhle zem. Dívejte se na to dál, jak vám krade z vašich kapes tahle vláda vaše úspory, protože prostě přes inflaci jste přišli o třetinu vašich úspor, jak ničí tenhle ten stát ekonomicky, bezpečnostně, z hlediska ztráty naší suverenity a svrchovanosti. Dívejte se na to a pokojně sejte a mrmlejte si doma, ale mě to nepište. Mě nepřesvědčíte. A nepřesvědčíte nikoho, kdo skutečně chce za tuhle zemi bojovat. Protože pokud tu zemi máte skutečně rádi, tak na ten Václavák přijedete stokrát. Naše národní obrození v 19. století se dočkalo samostatného státu po 70 letech. 70 letech. A vy to chcete po 7 měsících. A když to není, tak řeknete, já na to kašlu. V tu chvíli ale nemáte ten stát ve svém srdci. Nezlobte se na mě. Protože prostě... V tu chvíli vám o něj nemůže jít. Já si nedovedu představit, že bych se vzdal boje za tenhle stát v momentě, kdy prostě bych jenom sledoval to, že řeknu, mají 108. Rakousko-Uhersko bylo mocnářství, které nás v podstatě vsálo a neumožňovalo naši suverenitu. Německo, tady, když tady byli fašisté a byli jsme okupováni, tak co měli v tu chvíli říct ty legionáři? Já, to je Wehrmacht, ten stejně neporazíme. Tak budeme sedět doma, budeme si takhle dělat rukou. Protože to nemá cenu, Wehrmacht je moc silný, s těma stejně nic neuděláme. Když tady byli komunisté, tak s nimi měli disidenti a všichni ti, kteří proti tomu skutečně bojovali, včetně toho Karla Kryla, když už se dneska připomínáme jeho památku, tak si měli říct,
No jo, komunisti, oni tady mají prostě totalitní moc a s tím stejně nic neuděláme. Tak budeme sedět doma a budeme říkat nic. Vždyť v tu chvíli by se nezměnilo nikdy nic. Nikdy nic. Já jsem přesvědčen, že nemáme další 2 roky na to, abychom mohli sledovat to, co tady Petr Fiala s námi dělá. Nemáme. A právě proto říkám, každý, kdo to chce vzdát, kdo říká, že už byl někde 3x, že to nemá cenu, prosím, nepřidávajte se k nám. Tahle cesta je strašně těžká. Je to cesta, která vede velmi trnitým křovím, po které se popícháme, pořežeme a poškrábeme. Půjdou proti nám, budou nám nadávat, budou nás dehonestovat, kdekoliv na každém rohu to půjde a čím budeme blíž našemu cíli, tím budou jejich útoky agresivnější. Takže pokud už teď ztrácíte naději, víru a chcete odpadnout, tak stejně k tomu cíli nedojdete. Stejně k tomu cíli nedojdete. Ten cíl je daleko před námi a my musíme udělat první krok. Až se nám to podaří, ty další už budou jednodušší. Ale každopádně ten, kdo chce u prvního patníku odejít a říct, tohle nemá cenu, tak ani na tu cestu nemusí vyrážet. Opravdu. Tohle bude těžký boj. Nemysleme si, že prostě někdo nám to dá zadarmo, že se půjdeme postavit na Václaváka a tak oni řeknou, aha, tak tady to máte naskladanou. Nebude žádné řízené předání moci jako v roce 89. My prostě se musíme postavit za tenhle ten stát všichni v jednom šiku, bez ohledu na to, co nás v dané chvíli dělí. A já jsem o tom hluboce přesvědčen. Takže prosím pěkně, ti, kteří chtějí bojovat, ti, kteří chtějí skutečně, kteří chtějí něco pro tuhle zemi udělat, ti, kteří se nechtějí smířit s tím, co tady dělá Petr Fiala, jakým způsobem ničí jeho vláda tuhle zem, tak ti nechť přijdou za námi na Václavské náměstí 23. března. Za 20 dnů se tam sejdeme. Přesně za 20 dnů. Ti, kteří chtějí kverulovat a říkat, že to nemá cenu, zůstaňte doma. Takhle je to jednoduché. Já bych doma nezůstal a chodím na všechny akce, které mají jakýkoliv smysl. Jdu podpořit kohokoliv, kdo dělá jakoukoliv akci, která má jenom sebe menší smysl. Jako občan nemusím se nikam cpát na tribunu. Prostě tam jdu, protože chci podpořit nějakou věc, kterou vidím jako smysluplnou. Víte, k té ekonomice jenom pár statistických čísel. Za 2 měsíce tahle vláda opět nasekala dluh, nebo respektive už jsme oproti státnímu rozpočtu minus 102,5 miliardy níže. 102,5 miliard deficit za 2 měsíce. Je to podruhé v historii, kdy Česká republika dosáhla deficitu přes 100 miliard za pouhé 2 měsíce. Poprvé to bylo v loni. V loni. Takže tahle vláda je dvakrát za sebou dokáže to, co nedokázali nikde žádná vláda v žádné době, včetně covidu, včetně ničeho, za celou naši existenci. 102 miliard korun deficitu za 2 měsíce. A oni loni to zachránili tím, že sebrali peníze obcím, že udělali účetní trik, protože si vytáhli peníze od obcí a tím pádem v podstatě si vylepšili bilanci státního rozpočtu. Letos to podruhé už udělat nebudou moci. A tím pádem ten rozpočet dopadne ještě hůře než v loni. To je v tuhle chvíli už naprosto jasné. 9 kvartálů za sebou klesá reálná mzda. 9 kvartálů za sebou chudnete díky téhle vládě. Nikdy v historii jsme to ještě nezaznamenali. 9 kvartálů za sebou, 2 a čtvrt roku neustále chudneme. Klesá reálná mzda, to nemá žádná jiná země v Evropě. Žádná jiná země v Evropě to nemá, kromě České republiky. A vy budete pořád slyšet na to, že Putin a že Babiš a že proruští dezoláti. Vždyť jsou to tak průhledné výmluvy. Tahle země je ekonomicky devastována. A podívejte se do zahraničí. V Holandsku už začínají zavádět zákaz nabíjení elektroaut od 16 do 21 hodin. V Německu byl přijat zákon, který umožňuje regulaci nabíjení těch aut, kdy minimální garantovaný výkon je 4,2 kWh. To znamená, že Enyaq, Škoda Enyaq by se vám nabíjela 24 hodin. 24 hodin by se vám to auto nabíjelo. Šéf E.ONu, jedné z největších energetických společností v celé Evropě, apeluje a alarmuje na to, že elektrická síť je na hraně své kapacity, na naprosté hraně. To znamená, že v podstatě nám hrozí tady blackouty. To říká šéf E.ONu, to neříkám já. A my pořád tady jsme jak na tom Titaniku a tancujeme na té horní palubě a radujeme se z toho, jak nám to krásně jede. Ale dámy a pánové, nám už do té lodi teče. A proto říkám, pojďme si to prosím uvědomit. Pojďme si uvědomit, že se nacházíme
v dobách obrovské geopolitické změny a že západní Titanic jde ke dnu. A pokud ji neopustíme a nevydáme se zeměmi střední Evropy, se Slovenskem, s Maďarskem, se zeměmi bývalé Jugoslávie, s Rakouskem vlastní cestou, tak se s tím Titanicem také potopíme. Dnes vyšel článek na Seznamu, že Frankfurt je městem zombí, kde jsou lidé v podstatě všichni zdrogovaní, kde je neuvěřitelné nebezpečí na celé ulici. Jistě, že to je ten západ, co už nám přichází z té Ameriky, nadužívání drog, totální ničení celé morálky všech těch měst. Já jsem byl v San Francisco v roce 2015. Nádherné město, překrásné. Dnes jste ho nepoznali. Já tam žije můj příbuzný, takže mi z toho posílá fotky a zprávy. To je něco neuvěřitelného. Jedno velké feťácké doupě. A teď už to máme ve Frankfurtu. Proč? Protože ve Frankfurtu, Frankfurt je první město v Německu, kde více než 50% občanů, kteří tam žijí, má svůj původ v migraci a nikoliv v Německu. Frankfurt je prvním městem, kde to přesáhlo 50%. A my se budeme pořád divit a dívat se a říkat, no ještě to tady není. Ale to je, dámy a pánové, jako povodeň. Ta voda už se na nás valí a pokud my budeme sedět a budeme říkat, ale ještě tady není, nestrašte, neblázněte, vždyť tady prostě žádná voda není, sedíme na suchu, tak v tu chvíli je jenom otázka času, kdy nás ta povodeň spáchne. A já to prostě odmítám. V téhle souvislosti bych chtěl ještě jednou upozornit na debatu Michala Haška s Jiřím Pospíšilem na CNN Prima News ve čtvrtek. Pan Pospíšil tam lhal, až se mu od pusy prášilo. On tam říká, že ten pakt je tady proto, abychom lépe chránili vnější hranice, abychom registrovali ty jednotlivé migranty, kteří k nám přicházejí do Evropy z jiných kontinentů. Prosím vás pěkně, a ještě tam mluví o Frontexu, že je posilován a že Frontex teď to bude dělat. Frontex nemá s ochranou hranic vůbec nic společného. Frontex je administrativní úřad, který jenom eviduje. To jsou lidi, kteří sedí za počítačem a dělají papíry. To nejsou žádní policisté, kteří stojí na hranicích té Evropy a tam to hlídají. A že bychom měli registrovat, kdo sem přichází, fajn, jak nám to pomůže, prosím vás pěkně. Tak budeme vědět, kolik nám jich se chodí, těch migrantů, a odkud jsou bezva. Ale to přece vůbec neřeší ten problém. A navíc, kdyby ho skutečně chtěli řešit, tak na to nepotřebují žádný pakt. Nepotřebují na to žádný pakt. Prostě se rozhodnou a začnou ty hranice chránit, začnou vracet ty lodě a začnou zcela jednoznačně pošlou prostě jednotky policejní do Středozemního moře a budou zastavovat ty pašerácké lodě s lidmi už v tom Středozemním moři. Na to nepotřebují žádný pakt všech 27 zemí, členských zemí Evropské unie. Nepotřebují. To mohou rozhodnout zítra. Na co potřebují ten pakt je to, aby ten problém, který si vytvořili v Německu, aby rozprostřeli na další země. Na další země, které se nepodílely na vzniku toho problému. Které se nevozily ty migranty přes svoje lodě, protože to byly především německé lodě. Kteří se nefotili s paní Merkelovou Wirtschaftsminister, kteří nebombardovali Libii, aby otevřeli v podstatě cestu ze střední Afriky do Evropy. Tyhle země se na tom nepodílely a Česká republika patří mezi ně. A v momentě, kdy ten pakt se jmenuje pakt, nebo má název, oni to potom změnili, nejdřív to byla povinná solidarita, pak to přejmenovali, protože ta povinnost, to nezní marketingově dobře, tak to přejmenovali na flexibilní solidarita. Takže když se to takhle jmenuje a ona to je povinná solidarita, tak já se ptám, s kým máme být povinně solidární a v jakém smyslu máme být solidární, tedy za co máme tu solidaritu nést? Za to, že nám sem každý rok v podstatě adekvátně přidělí 30 000 muslimských migrantů a my si je buď to vezmeme, nebo za každého z nich zaplatíme 20 000 euro do společné evropské kasičky? Tak tomu já říkám absolutní ne. Absolutní ne. Na vteřinu odmítám tenhle pakt vůbec brát v úvahu. Tenhle pakt musí být kategoricky vetován. Ne zdržet se hlasování, protože tahle vláda vám zase lže do očí. Ona říká, že ten migrační pakt nepodpoří, což znamená v překladu, že se zdrží hlasování. Vsaďte se, že se zdrží hlasování. Nebudou proti. Budou jenom se zdrží. Ale tohle máme my vetovat. Ne být proti a ne se zdržet. Vetovat, protože je to v bytostném rozporu se zájmy občanů České republiky.
My skutečně rezignujeme v současné době na naši suverenitu, dámy a pánové. Úplně jednoznačně a jasně se stáváme jenom loutkovým státem, jakým je už dnes Ukrajina. A je potřeba, abychom si to jednak uvědomili a jednak se tomu začali bránit. Žádný migrační pakt neexistuje. Podívejte se, slovenský ministr zahraničí se sejde s ruským ministrem zahraničí a tady je oheň na střeše. Tady se všichni můžou zbláznit. Když si Orbán podal ruku v Pekingu s Putinem, tak se všichni mohli zbláznit. Proboha, proč? Vždyť my jsme politici a politici mají povinnost jednat se svými partnery. Tím, že s někým nemluvíte, nikdy nic nezískáte. Nikdy nic nezískáte tím, že s někým nemluvíte. Takže já se klaním před politikou slovenské vlády, před tím, že skutečně je suverénní zemí, která si nenechá z Bruselu a z Washingtonu diktovat, s kým se setkat smí a s kým se setkat nesmí. Protože my jsme suverénní země a nám nemá nikdo co diktovat to, jestli se s někým potkáme nebo se s někým nepotkáme. To tedy ani náhodou. V tu chvíli nejsme suverénní stát, pokud to budeme akceptovat, ale jsme pouhou kolonií. Jsme vazalským státem, kterému bude někdo diktovat, s kým se může setkat a s kým se setkat nemůže. A to já naprosto odmítám, dámy a pánové. A teď já tady říkám, a říkám to opakovaně, že prostě kdybychom my byli ve vládě, tak mě to nedělá nejmenší problém vyjednat jak s Ruskem, tak s Čínou, tak s Amerikou, tak s Evropskou unii, tak s Německem, protože si myslím, že to je naše povinnost. A jednak, že bych bez váhání zajel do Gazpromu uzavřít smlouvu, jako má Rakousko, jako má Maďarsko, jako mají další, aby měli naši občané levný plyn. Já jsem byl ve čtvrtek za panem Novosadem v Harachovské sklárně. On přišel kvůli vysokým cenám plynu o 22 milionů korun. 22 milionů korun. Je to nejstarší fungující sklárna na světě, dámy a pánové. Byla založena v roce 1712. Nejstarší fungující sklárna na světě. A ta sklárna byla nad bankrotem a zachránili právě a jenom pan Novosad, který do toho investoval svoje vlastní peníze. A takhle nám tady krachuje jedna společnost za druhou, a jenom někdo to přežije, někdo ne. Protože si prostě tady hrajeme nějakou ideologickou hru. Já už ji mám dost. Já ji prostě hrát nebudu. 70% lidí v téhle zemi říká, že už je proti tomu, aby pokračovala válka i za cenu územních ústupků ze strany Ukrajiny vůči Ruské federaci. Dva roky to tady říkám. Dva roky to tady říkám, že není jiná cesta. A kdokoliv si myslí, že je jiná cesta, tak nežije na téhle planetě. Pokud vy chcete hnát Ukrajince dál do té války, prosím, ale já se k vám nepřipojím, protože nechci mít krev na rukou. Kdyby tam byly vaše děti, ani na vteřinu byste nehlasovali pro nějaký protiútok. Ani na vteřinu byste nehlasovali pro dodávání zbraní. Velmi bohužel po hříchu o těchto věcech rozhodují lidé, kteří žádné děti nemají. Velmi často. Protože si vůbec nedovedou představit, co zažívají ty rodiče, kteří tam ty děti mají, jejich synové bojují na té frontě a kteří v podstatě očekávají každý den žijí ve strachu, že jim přijde zpráva, že jejich dítě padlo, že jejich dítě zemřelo. Tak Petře Pavle, když jste takový bojovník, pošlete tam ty své dva syny. Pošlete své dva syny bojovat na Donbas. Do první linie. A uvidíme, jak moc budete hlasovat pro to, aby ta válka pokračovala. Ani na vteřinu byste tam nešli, ani na vteřinu, protože jste všichni zbabělci. Já pamatuju na dokument Michaela Moora, který stál s verbujícím důstojníkem v USA před kongresem, když byla válka v Iráku a ptal se těch kongresmenů, jestli jsou pro pokračování války v Iráku, pro materiální pomoc a pro posílání vojáků, amerických vojáků do Iráku. Všichni řekli, že ano. A ten Michael Moore jim řekl, fajn, tak teď zapište vašeho syna. Zapište vašeho syna, ať tam jde bojovat on. Protože válčit, když krev teče z cizích těl, to umí úplně každý hlupák, každý alibista. Kdyby tam byly vaše děti, kdyby tam byly děti téhle vlády, tohle parlamentu, poslanců tohle parlamentu, každý jeden z nich by zítra hlasoval pro to, aby bylo uzavřeno příměří. Nechtěli by riskovat ani jeden den, aby jejich dítě přišlo o život. Nedovedou si to představit, protože jsou totálně asociální a mají nulový soucit s těmi lidmi, kteří tam dnes a denně přicházejí o další a další děti, své děti. A já vám teď a tady říkám, že už toho umírání mám dost, je to zbytečné. Je to k ničemu. Žádnému znovu dobití Donbasu ani Krymu nedojde. Jste lháři.
Stejně tak není pravda, že kdyby Ukrajina padla, že Putin bude pokračovat dál. Není to pravda, jste lháři. Chcete jenom udržovat válečnou mašinerii, protože vám to vydělává peníze. A protože tím získáváte moc, protože BlackRock si kupuje půdu na Ukrajině. Nejlepší půdu, která je v Evropě. Nejlepší černozem, která tady vůbec je. A prosím pěkně, pojďme už přestat tuhle hru hrát. 70% lidí v téhle zemi, a to bylo hlasování, prosím vás pěkně, na provládním seznamu. Na provládním seznamu, kde už 68% lidí nechce Ukrajinu podporovat ani zbraněmi, ani finančně, a 70% lidí souhlasí s ukončením války i za cenu územních ústupků. To znamená, 7 lidí z 10 dnes přemýšlí tak jako my. A pořád si budeme říkat, že je nás málo, že oni jsou, že jich je víc a že se lidé neprobouzejí. Naopak, ti lidé už to vidí, jenom se bojí to říct nahlas. V anonymním průzkumu to, na to kliknou, ale jinak se to bojí říct. A kdyby ta anketa nebyla na Seznamu, ale na Parlamentních listech, tak je to 99% a ne 70%. 7 lidí z 10 dneska tohle nechce. A já vzkazuji téhle vládě zcela jednoznačně a jasně. Vy nevlastníte tenhle stát. Tenhle stát patří našim občanům. A pokud 70% lidí nechce euro, pokud 70% lidí nechce migrační pakt, pokud 70% lidí nechce to, abychom se vzdali svého práva veta, a pokud 70% lidí si přeje, aby skončila válka na Ukrajině i za cenu územních ústupků vůči Rusku, tak vám říkám, že je vaše povinnost tímhletím způsobem jednat. Vy se nerozhodujete, jestli chcete nebo nechcete. Vy musíte plnit to, co chtějí lidé téhle země. Já kdyby byl dneska premiérem, dámy a pánové, a říkám vám to otevřeně, i kdybych s něčím nesouhlasil, tak buď to půjdu na tiskovou konferenci a budu se vás snažit přesvědčit, ale pokud vás nepřesvědčím, tak musím plnit to, co chcete vy. Zejména pokud to není 51-49, ale pokud je to 70 nebo 80% lidí v téhle zemi. V tu chvíli já jsem jenom reprezentant, já jsem vaše prodloužená ruka. Je to stejné jako v právu. Já jako právník, když mám klienta, tak mu něco poradím, dám mu jasnou radu, jak bych ten proces vedl, ale pokud klient řekne, že to chce jinak, tak mojí povinností je vést ten spor, jak chce ten klient. A tohle musí platit i v politice. Já si můžu 100krát myslet, že je to jinak, já vám to můžu představit, ale pokud 80% lidí v téhle zemi má opačný názor, tak já jsem povinen respektovat váš názor, protože to je vaše země. A politici si tohle musí uvědomit. Dokud tohle nebude v naší politice platit, tak tahle země se nemůže uzdravit ani na jednu jedinou vteřinu. Ještě udělám takový mezikrok, než se pustím do těch hlavních dnes témat. Zkusili jsme přenastavit mikrofon, tak doufám, že slyšíte lépe. Pokud ne, prosím, napište mi to do zpráv. Ono je to velmi těžké opravdu, protože se to týká jenom některých zařízení. A tak už jsme museli udělat si, já nevím, nějaký nový mikrofon nebo něco, ale prostě 9 lidí z 10 mě napíše, že nemá problém, jeden člověk, že ano, mě to strašně moc mrzí, pokud s tím zvukem problém máte, pokud ano, prosím, pošlete mi zprávu a my zkusíme ještě, když tak něco udělat, ale zkusili jsme změnit od minulého týdne nastavení, tak doufám, že to snad třeba bude pro vás lepší. Pokud ne, prosím, zkuste jiné zařízení nebo sluchátka. Na sluchátka je to vynikající, tak doufám, že to všechno běží tak, jak má. Ještě jednou poprosím moc o sdílení tohoto videa. Je to velmi důležité, protože teď se dostaneme k těm hlavním věcem. Ještě ale mám jednu věc. Já, když jsem viděl, dámy a pánové, jakým způsobem pan Čestmír Strakatý, pan Pavel Novotný v podstatě ždímají a zneužívají toho nebohého kluka, který se tam s námi přel na tom Malostranském náměstí, že se nestydíte takhle toho kluka opravdu ždímat. Za 14 dní po něm neštěknete, je vám úplně ukradený, jenom ho chcete využít a zneužít. Pane Strakatý, vy, který děláte asi 15. rozhovor o Reichlovi a nemáte odvahu mě tam pozvat a postívat se mě z očí do očí, protože víte, že bych všechny ty vaše směšné argumenty smetl ze stolu, že bych v podstatě vás absolutním způsobem zadupal do země, tak vy pořád jenom děláte rozhovory o Reichlovi. Každého se ptáte na Reichla. Dal jste se na to prostě už asi 20 lidí. A nemáte odvahu mě tam pozvat? Kde to jsme? Kde máte vůbec jakoukoliv odvahu? To jste opravdu tak zbabělí, že se bojíte do toho rozhovoru jít. Víte, já když jsem četl ten rozhovor, mě toho kluka bylo až líto, protože on tam píše, Reichl je hajzl, chtěl mě zesměšnit.
Jestli jsem pro něj zahajzla, prosím, to já mu nemůžu vůbec vytknout, to je jeho názor. Ale já jsem ho nezesměšnil, on se zesměšnil sám. Protože pokud jdete do veřejné konfrontace, názorové konfrontace, tak musíte být alespoň trošku inteligenčně a vědomostně vybavení. Musíte mít načerpané informace. Jinak do toho v podstatě názorového konfliktu nemůžete jít. V tu chvíli se zesměšníte sám. Já jsem ho nemusel zesměšňovat. On se zesměšňoval svojí nevědomostí. On tam asi 10krát musel přiznat, že nemá informace. On říkal, a to píšou na Reuters, tak mi to najděte. Tak jsem mu to našel. A on říkal, to je jenom titulek. To bylo už úplně směšné. Já asi 10krát řekl, no tak já nemám informace, já nevím, kde bych si je měl zjistit. Ano, protože máte informace jenom z jednoho proudu. Bohužel. Trtivá většina mladých dnes je indoktrinována a má informace jenom z jednoho proudu. Vy jste se zesměšnil sám, mladý pane. A nezlobte se na mě, to, jakým způsobem jste se tam choval k lidem, kteří byli třeba o 40 do 50 let starší, že z toho dneska ta Twitterová kavárna dělá, že na vás pokřikovali. Já mám teď, a ještě mě někdo tam říkal, že v podstatě bych vás chtěl fackovat nebo něco. 16letýho kluka, fakt. Já prostě člověk, který v podstatě se vyhýbám jakémukoliv násilí, protože ho prostě celé jednoznačně neuznávám. Já jsem tam jasně řekl, že kdybych se já takhle v 16 letech choval ke starším lidem, pokřikoval na ně drze, prostě urážel, tak jako ti tři výrostci, tak tam táta přijde a dá mi pár facek a dobře udělá. Dobře udělá. A že někdo píše z toho, že mě táta mlátil. Ne, já jsem k němu měl přirozený respekt. Jemu stačilo jenom mi říct. A v tu chvíli už bylo všechno vyřešeno, protože jsem si ho vážil. Protože jsem věděl, že je to člověk, který má za sebou horu zkušeností, životních zkušeností a že si prošel daleko víc problémy a problémy než já a tudíž jsem ho respektoval a vážil si ho. Takže když něco někde řekl, tak jsem to prostě respektoval. Dostal jsem asi dva pohlavky v životě, oba jsem si zasloužil. Jednou, když mě mamka pro něco poslala a já jsem říkal, něco jsem odsek v pubertě, no jo, furt, jsem řekl, myslím něco v tomhle smyslu, že jsem řekl, no jo, furt. No a táta bohužel stál za rohem, tak jsem hned dostal pohlavek. A dobře mi tak, zasloužil jsem si to. To znamená, že my v současné době musíme obnovit respekt mladé generace vůči našim rodičům. Mě táta neřezal, mě táta nemusel žádným způsobem fyzicky trestat. Ale v momentě, kdy prostě jsem se choval tak neuctivě kvůli své mámě nebo někomu, tak jsem ho dostal pohlavek a bylo to naprosto na místě. Takže tohle je prostě cesta, kterou musíme ujít, protože ta naše mladá generace, současná generace, čest výjimkám, nechci zase já paušalizovat a generalizovat, protože jsou mezi nimi opravdu lidé, kteří mají vše v hlavě velmi dobře srovnáno, tak ale většina té generace prostě si neváží svých rodičů. Oni si myslí, že umí s počítačem, a že umí s Facebookem, a že umí s Googlem, a tudíž jsou chytřejší než jejich rodiče. Ale ve skutečnosti ta jejich argumentace je plytká, prázdná. Oni nemají vůbec žádné znalosti. Oni nejsou schopni dávat ty věci do souvislostí. Události, které se dějí, nejsou schopni jakýmkoliv způsobem v podstatě dát dohromady a udělat z nich jakoukoliv synergii. Je to neuvěřitelné, ale je to tak. Oni nejsou schopni udělat analýzu a následně syntézu. Nula, neschopnost, nikdo je to neučil. Oni nevědí, co se stalo pomalu v roce 38, v roce 68, ale jsou totálním způsobem rusofobně vychovaní. Vysvětlete mi, jak je možné, že lidé, kteří si ten rok 68 pamatují, největší zradu v podstatě na naši samostatnost hlediska Sovětského svazu vojsk Varšavské smlouvy, tak dnes jsou schopni kriticky vyhodnotit, že daleko větší hrozbou pro suverenitu naší země není Moskva, ale Brusel. Protože ti lidé mají kritické uvažování, oni jsou schopni si tímhle tím způsobem to uvědomit, přestože si ten 68. rok pamatují. Zatímco ti mladí, kteří o něm vůbec nic nevědí, ani nevědí, co se stalo, nějaký 21. srpen, to kdybyste na ně vybalili, tak si budou myslet, že to je konec prázdnin, tak tihle lidé nám tady káží o tom, jak nás Rusko v tom roce 68 okupovalo a že je pořád stejné. Není. To Evropa se proměnila. Rusko se proměnilo a Evropa se proměnila. Evropa, ve které žijeme v současné době, není ani tou Evropou, do které jsme vstupovali před 20 lety, když jsme vstupovali do Evropské unie. Není tou Evropou. Opravdu není. Totálním způsobem se vymkla kontrole a z kontinentu, který byl
krásným mixem různých zemí s různými tradicemi a s různými kulturami, které mezi sebou dokázaly komunikovat, se stala jedno jediné obrovské byrokratické centrum v Bruselu, které nám chce diktovat úplně všechno. A tohle není Evropa, která má budoucnost. Pokud v ní budeme pokračovat, nestane se nic jiného, než že ta Evropa se prostě rozpadne a my půjdeme dolů vodou. V současné době v té válce, která nastala, profituje na ní Rusko, profituje na ní Amerika, profituje na ní nejvíc ze všech Čína a jediný, kdo na ní doplácí, tak je Evropa. A my tu hru stejně hrajeme a máme tady žlutomodrými fangličkami a říkáme si sláva Ukrajině. Přitom o to tady vůbec nejde. Jde vždycky o peníze, o moc a primárním cílem celé té války je odtržení evropského kontinentu od ruských surovin a navázání té Evropy na suroviny americké. To je primární cíl celé války. Nejde ani o Rusko, ani o Ukrajinu. Kdyby sekundárně se podařilo Spojeným státům rozbít Rusko, fajn, o to budou radši, to je ale sekundární cíl. Primární cíl bylo vyhození do vzduchu toho Nord Streamu. On by totiž ten Nord Stream nemohl vyletět do vzduchu, kdyby tady nebyla válka. To by se někdo možná ptal, proč se to stalo. Ale Evropský parlament má jasno, že Navalny byl zavražděn a že za to může Putin, ale Evropský parlament dodnes neví, kdo vyhodil Nord Stream. Vyhodili ho Spojené státy americké, protože ty jediné na to měli zájem a jediné měli kapacitu takovouhle operaci provést. Protože tím zájmem bylo odpojení Evropy od ruského plynu a napojení na americké frakované LNG, které nám sem dováží. Takhle je to jednoduché. A jestli si to neuvědomíme, tak prostě prohráme. Prohrává ten hloupější, vždycky. Ten, který se nechává ovlivnit těmi mainstreamovými médii. No a teď to nejdůležitější, dámy a pánové, a to je v podstatě to, co se stalo v pondělí na tom pařížském summitu. Víte, to, co si slízl Robert Fico, když říkal, že se mu absolutně nelíbí ten návrh na to, že by měli Ukrajině být dodáváni vojáci z členských zemí NATO, ale pouze na základě nějaké bilaterální dohody, nikoli tedy celé NATO, a hned z něj udělali dezinformátora, že straší. Já jsem si to zažil 100krát, takže já vím přesně, o čem to je. Druhý den to potvrdil Macron a najednou bylo ticho. Najednou bylo ticho. Nejhorší je, že prostě potom, když přijeli Orbán s Ficem, tak nějakých 20-30 lidí na ně píská na Malostranském náměstí a česká média z toho udělají to, že vlastně celá Česká republika jimi opovrhuje, že je tady nechce. Já jsem bytostně přesvědčen, že celá Česká republika, nebo ne celá, ale minimálně 70% České republiky by si přálo mít v čele našeho státu někoho, jako je Viktor Orbán nebo Robert Fico. Minimálně takováhle část. Jenom nechodí křičet na to Malostranské náměstí a pořávat tam na dva z nejvýraznějších politiků celé Evropy, kteří skutečně hájí zájmy své země. To je to, co Fiala nedělá. Václav Klaus řekl, potřebovali Fialu, aby nás definitivně zbavili suverenity. Přesně tak to je. Potřebovali pejska, pudlíčka, který bude dělat přesně to, co páníček nařídí. A to, že se Fico a Orbán té Evropské unii nelíbí a nelíbí se ani Washingtonu, protože je neposlouchají, to je logické. Já bych se jim taky nelíbil. Kdyby byl předsedou vlády České republiky, mě by nesnášel. Se slhou v oku by vzpomínali na Nigela Farage. Prostě my tohle nesmíme dál dopustit. A je dobře, že Robert Fico a Viktor Orbán sjednají tímhletím způsobem a já říkám respekt před nimi a chci přesně tuhle politiku uplatňovat v České republice. Přesně jejich politiku, všimněte si, že prostě tu retoriku neměním, mám ji 3 roky stejnou, že od nich nekopíruju, ale de facto se naprosto na tom shodujeme. A teď tomu, co navrhl prezident Macron, já vám dovolím si přečíst svůj příspěvek, který jsem zveřejnil loni 8. června 2023 na svém Facebooku, můžete si ho dohledat. Jeden z potenciálních scénářů vývoje konfliktu na Ukrajině, na něž už delší dobu upozorňuji a jehož realizace se skutečně obávám, byl dnes poprvé zcela otevřeně zmíněn. Na světlo mediálních ramp jej vynesl bývalý generální tajemník NATO a nyní poradce Volodymyra Zelenského Anders Fogh Rasmussen. Nazval jej koalice ochotných. Samozřejmě spočívá v tom, že by své vojáky neposkytlo Ukrajině celé NATO, což by reálně mohlo vyvolat celosvětový nukleární konflikt, nýbrž jen několik států v bezprostředním sousedství Ukrajiny, které by se k tomu pod vedením Polska sami rozhodly. Nemám nejmenší iluze o tom, že tento plán počítá i s Českou republikou.
Je totiž celá evidentní, že varianta, kdy státy východní Evropy budou válčit mezi sebou a naprosto devastovat svou ekonomiku a především životy svých obyvatel, zatímco Západ bude přihlížet, fandit a bohatnout na dodávkách zbraní, není mnoha mocipánům vůbec cizí. Spíše naopak. Proto považuji za naprosto nezbytné, aby nám naše vláda jasně sdělila, zda by v případě, že někdo s tímhle pro nás zcela katastrofálním scénářem ve Vilniusu přijde, byla konference NATO, naši účast takové koalici ochotných, zda by naši účast takové koalici ochotných zvažovala či nikoliv. Za sebe i za stranu pro jasně deklaruji, že neexistuje žádná možnost, že bychom o zapojení České republiky do tohoto šíleného projektu na vteřinu uvažovali. Ve skutečnosti by se totiž tato skupina států neměla jmenovat koalice ochotných, nýbrž koalice obětovaných. Kategoricky odmítáme, aby naši vojáci bojovali a umírali v cizích válkách, vedených ve prospěch cizích zájmů. Nenecháme se nikým zneužívat a jakýmkoliv způsobem vtahovat do války. Za žádných okolností. Naší politikou není se na ozbrojený konflikt připravit, nýbrž mu předejít. Naší politikou je mír. Tohle jsem napsal, dámy a pánové, 8. června 2023. Před 3/4 rokem. Tehdy samozřejmě plno komentářů, Reichl si vymýšlí, Reichl straší, nic takového neexistuje, nějaký Rasmussen, to je dneska poradce Zelenského, nemá žádnou promoc. Tenhle scénář je tam na stole dávno. Dávno. Pan Macron ho teď oprášil, protože Ukrajině definitivně docházejí lidská síla. A když Petr Fiala říká, že to momentálně není na stole, tak mně jdou všechny antenky takhle nahoru. Protože on neříká vylučuji to, on neříká Česká republika v žádném případě nepošle žádného vojáka na Ukrajinu. On říká, nyní to není na pořadu dne, nebo nyní se nic takového nechystá. To, že Petr Fiala je schopen otočit to, co slibuje během jednoho dne, to víme všichni. A já skutečně mám seriózní obavu o to, že se o něco podobného někdo pokusí, protože není nic lepšího, než to, aby pro západní Evropu a pro Spojené státy americké, aby ty vojáky na Ukrajinu dodali státy střední a východní Evropy. Polsko, Česká republika. Dřív počítali se Slovenskem, teď už tam mají Fica, mají smůlu. Fico tam samozřejmě nikoho nepošle. Ale obávám se, že Polsko a Česká republika, tak jak jsme viděli na teď tom summitu V4, kde prostě Tusk a Fiala byli úplně na druhé straně než Orbán a Fico, tak je evidentní, že prostě Fiala tomu tlaku neodolá, pokud takový tlak bude reálně vznesen. Já nic takového nechci. Já když vidím, že se tady neustále hovoří o nějakých odvodech, já když vidím, že se tady neustále hovoří o tom, že se musíme připravovat na nějakou válku a teď slyším tyhle ty hlasy z Paříže, tak se mi to hrubě nelíbí. Prezident Macron má přijet sem na státní návštěvu. Já myslím, že hlavním cílem, protože jede se šéfem EDF, bude to, aby přemluvil naši vládu, aby mu dali dostavbu Temelína francouzskému koncernu. Ale myslím si, že i o tomhle se bude s Fialou bavit. A já jsem, dámy a pánové, toho názoru, že my prostě nemůžeme tohle riskovat za žádnou cenu. Pro mě je jakékoliv riziko, které je nenulové, toho, že bychom se zapojili aktivně, to znamená vysláním našich vojáků do konfliktu na Ukrajině, neakceptovatelné. Peskov z Ruské federace jasně řekl, že to je překročení té hranice a že v tu chvíli to bude považovat za vyhlášení války. A já prostě říkám, že tohle si Česká republika nemůže za žádnou cenu dovolit. Tak prosím pěkně, pojďme, dámy a pánové, se konečně vzedmout. To, co dneska vidí 70% lidí, říká strana pro od počátku svého vzniku. My jsme neuhli ani o centimetr. Museli jsme si poslouchat nálepky, jak jsme dezinformátoři, dezoláti, proruští aktivisté. Dneska už tyhle ty pozice začínají přijímat další strany, ale věřte mi, oni to říkají jenom proto, že cítí tu změnu toho názoru ve společnosti. Nikdo z nich, jak je tam, se nepostaví proti moci pánů v Evropské unii a ve Spojených státech amerických. Nikdo z nich. Nikdo z nich. To umí Fico, to umí Orbán a věřte mi, že bych to dokázal taky. Já se jich nebojím, já se na to těším. Těším se na to, že mi ten mandát jednou dáte, abych se jim mohl postavit z očí do očí a stejně jako Fico, stejně jako Orbán řekl, nepočítejte s námi, my se toho účastnit nebudeme.
Dámy a pánové, je to opravdu podle mého názoru velmi vážná hrozba. A já opravdu, když vidím to, co se tady děje, to, co prostě Fiala jakým způsobem vede tuhle zem, to, že prostě na každé debatě s našimi občany dostanu zprávu o tom, co budeme dělat, když budou přijaty korespondenční volby a tak dále a tak dále. My skutečně nemáme čas na to, abychom tady nějakým způsobem váhali a čekali další 2 roky, než prostě tady dovládne Petr Fiala. Opravdu na to nemáme čas. A já vás všechny vyzývám. A neříkám, ani vás nebudu prosit. Prostě pokud máte na srdci osud České republiky, tak je podle mého názoru povinností, abyste se přišli za něj na Václavské náměstí 23. března postavit. My chystáme tiskovou konferenci, kde budou účastní zástupci několika opozičních stran. Chceme vám ukázat, že jsou tady lidé z různých politických stran, kteří se umí domluvit v momentě, kdy tahle země čelí velmi vážné hrozby. Kdy tahle země čelí v podstatě svému úpadku a definitivnímu zničení své suverenity. Chtěli jste po nás, abychom se dokázali postavit na jednu stranu, já věřím, že to dokážeme. Pevně doufám, že si nakonec třeba i strana ANO nebo hnutí ANO to rozmyslí a přijde mezi nás, protože vím, že to tam jsou poslanci, kteří smýšlí úplně stejně jako my. A doufám, že tu odvahu seberou, že prostě se nebudou bát nějakých proruských nálepek a podobných věcí. Já je tímto vyzývám otevřeně, přijďte k nám se postavit také. Budou tam zástupci SPD, budou tam zástupci PRO, budou tam zástupci dalších stran, které zcela jednoznačně chtějí dát lidem najevo, že v momentě, kdy jde do tuhého, tak jsou schopni zatáhnout za jeden pro vás. A teď vás žádám, pojďte dokázat to samé. Ať už volíte kteroukoliv z politických stran. Na Václaváku nebudou žádné volby. Tam nejsou volby. Tam je jenom snaha zastavit devastaci téhle země. Volby snad přijdou potom a tam už si volte, koho chcete. Třeba někoho, kdo na tom Václaváku vůbec nebude. Ale teď v tuhle chvíli prostě musíme zastavit Fialu. Vidíte, že to nezvládli zemědělci. Mnoho lidí si k ním upíralo svoje naděje. A já je nechci kritizovat, ale vyzkoušet si ten tlak, který je na nás, každou jednu demonstraci, kdy přesně to, co spustili na ně, tak spouštějí na nás, pokaždé. To ono to není vůbec jednoduché to ustát. Vůbec to není jednoduché to ustát. A když jsem se díval na pořad Reportéři ČT, kde pan Jandejsek říká, že vlastně on tam byl jenom mluvčí, že to vůbec nepořádal a že jenom ho pozvali organizátoři, aby tam mluvil. Čeho se pro Boha bojíte? Co ještě víc vám můžou udělat? Že vám bude Česká televize říkat, že jste proruští dezoláti? Toho se bojíte? To je lichotka dneska v dnešní době. Pochopte to už. To je dobře. Já bych byl nervózní, kdyby mě tak neříkali. Já kdyby byl vydán seznam smrti Ukrajiny a já tam nebyl, tak budu nervózní. Jak je to možné, že mě tam nedali? V momentě, kdyby mě Česká televize pochválila, tak byste měli teprve znervóznit, že se děje něco špatného. Prosím vás pěkně, ten tlak je obrovský. Opravdu. Málo kdo si to uvědomuje. Je to pořád stejný pattern, jak se to řekne česky. Stejný vzorec. V podstatě, když byla demonstrace školských odborů a odborů, tak tam vytáhli jednu ředitelku nějaké školy, pak se zjistilo, že to je členka TOP 09. Teď vytáhli pana Malého, který má dlouhodobě blízko k ODS a vždycky udělají rozhovor s jedním nebo se dvěma zemědělci nebo s jedním se dvěma řediteli škol, kteří řeknou, ne, to my jsme byli zneužiti, my jsme byli strašně zneužiti, my jsme to nevěděli. To jste se nedívali na tu tiskovku těch zemědělců, kteří říkali týden předtím, že to je protest proti vládě, že budou požadovat demisi té vlády. Vy jste se na to nedívali na tu tiskovku? Vy, kteří dneska říkáte ti zemědělci těch pár, kteří se kolaborují s tou vládou, vy jste se nedívali na tu tiskovku, když tam říkali, že budou požadovat demisi vlády? To jste nevěděli, že toho chtějí? A jak to jinak chcete změnit? Vy si myslíte, že Fiala a Rakušan se postaví proti Green Dealu? Že pojedou do Evropy, vážení zemědělci? Řekněte mi teď tady, kdokoliv se na mě dívá. A prosím, posílejte tohle video. Sdílejte ho, posílejte ho všem zemědělcům, ať mi zodpoví jednu otázku. Jednu jedinou. Opravdu si myslíte, že Petr Fiala a jeho vláda pojedou do Bruselu nebo tady z Prahy jakýmkoliv způsobem se postavit Green Dealu? Opravdu si to myslíte na vteřinu? Jestli vám vadí Green Deal, tak vám musí vadit tahle vláda, protože to jsou spojené nádoby.
Fiala se proti Green Dealu nikdy nepostaví. Fiala bude plnit to, co mu z Bruselu řeknou. Marian Jurečka je na fotce toho, kdy se rozšiřovaly emisní povolenky na další komodity, jako jsou jako je bydlení, pohonné hmoty, jídlo a další věci. Kdo z vás ví, dámy a pánové, že pokud v roce 2033 nebudete mít váš dům v energetické sféře D, tak budete muset platit emisní povolenky a bude vám zakázáno tu nemovitost pronajímat či prodat. Kdo z vás to ví? Tohle je to, pro co hlasovala vláda Petra Fialy. Takže prosím pěkně, vážení zemědělci, pokud si myslíte, že jde oddělit ukončení nebo nějakým způsobem alespoň snížení následku Green Dealu od demise vlády Petra Fialy, tak jste blázni. Nezlobte se na mě. Nemám na to jiný výraz. Petr Fiala nikdy nepůjde proti Bruselu. Nikdy nepůjde proti Green Dealu. On bude papežštější než papež. On bude ještě usilovněji se snažit všechny tyhle ty věci Green Dealové zavádět. Snad to všichni vidíme. Není jiná cesta než demise téhle vlády. Tahle vláda jasně dokázala, že je neschopná, že to je prostě skupina amatérů, nekompetentních řídit jakýkoliv rezort. Neumí to. Neumí to. Pan Rakušan není právník a nerozumí vnitru. Pan Stanjura nemá s financemi vůbec nic společného a vůbec netuší, co se mu na tom ministerstvu děje. Pan Síkela je bankéř, který vůbec nerozumí průmyslu a obchodu. A tihle lidé nás tady řídí. Naprosto neschopní nekňubové. Každý, kdo s nimi přišel do styku, tak to ví. A já myslím, že je prostě potřeba to ukončit, dámy a pánové. Skutečně. A já vás žádám tuhle chvíli, přijďte na ten Václavák, protože jestli ne, tak prostě tady máme Fialu. Říkám to znovu, je to poslední šance toho Fialu nějakým způsobem dostat od válu. Pokud to nedokážeme v prvním pololetí tohoto roku, nedokážeme to už vůbec. Protože v září, v říjnu už bude rok do řádných voleb, a v tu chvíli nemá cenu podávat demisi, respektive i kdyby ta vláda podala, tak nebudou předčasné volby. Jsou dvě možnosti, buď to vláda Petra Fialy dovládne v té demisi ten rok, anebo nám úřednickou vládu najmenuje Petr Pavel, což bude ještě horší než ta vláda Petra Fialy. To si asi dokážeme všichni představit. Takže teď máme poslední šanci a já jsem vám slíbil, že pokud zaplníme Václavák, tak vám udělám i letnou. Zorganizuji letnou a jsem přesvědčen, že tam přijdou ještě významnější hosté, kteří už konečně se přestanou bát na veřejnosti říct, co si myslí. Je to jenom na nás a jediné, na čem záleží, bude to, kolik nás na tom Václaváku bude. Všechno ostatně je nepodstatné. Pokud někdo teď tady chce řešit, kdo tam bude vystupovat, co tam bude říkat, já vám upřímně říkám, je to nepodstatné. To podstatné je jít tam věnovat jeden den České republice. Jeden den vašeho života, prosím, věnujte České republice. Neříkejte mi, že to nemá smysl. Neříkejte mi, že to nemá smysl. Nesnáším defetismus, nesnáším poraženeckost. I když jsem hrál basket, když jsme prohráli o 40 bodů, pořád jsem lítal po hřišti a chtěl jsem to dohnat a věřil jsem, že to otočíme. A prostě já neumím se vzdávat. A notabene se neumím vzdávat v momentě, kdy jde o něco tak důležitého, jako je budoucnost naší země. A říkat tu chvíli, oni mají 108, tak budu sedět doma. Já nepotřebuji na ten Václavák chodit. Jsem měl v životě to štěstí, že jsem bych se dokázal zabezpečit a zajistit jinak. A mohl bych se zítra odstěhovat z téhle země a udělat papá a říkat si, tak se tady mějte hezky. Nedělám to, protože prostě tuhle zemi mám strašně hluboko ve svém srdci. A nechci jim ji vydat. Nechci jim ji vydat, protože pokud ten Fiala dokončí tu svoji práci, tak se nám bude strašně těžko vracet. Dámy a pánové, budu moc rád, pokud nás podpoříte jakýmkoliv způsobem. Roznášení letáků, jako vždycky, sdílení prosím tohoto videa, ať se dostane k co největšímu počtu uživatelů. Samozřejmě nám stále limitují dosahy Facebooku a sociálních sítí, ale my budeme se snažit jakkoliv ještě se dostat i do nějakých sdělovacích prostředků a udělat nějakou další reklamu. Budeme moc rádi, pokud nám pomůžete finančně, teď dávám tady číslo účtu, pokud můžete. Někdo prostě nemůže roznášet letáky, nemá na to čas, může zase poslat peníze. V tu chvíli my můžeme zase zaplatit někoho, kdo ty letáky bude roznášet, nebo si můžeme zaplatit nějakou inzerci nebo nějaký billboard. Takže kdo může, prosím, ať pomůže tak, jak může. Vy z vás, kteří nemáte finance, samozřejmě nic neposílejte. Vemte prosím letáky a jděte je roznést. Mluvte s lidmi okolo vás.
Je to nejúčinnější způsob, jak dostat na ten Václavák co nejvíc lidí. Každý jeden z vás přesvědčte jednoho člověka, ať jede s vámi. Jednoho jediného. A budeme mít ten Václavák zaplněný. Jednoho. Navíc. A kdo může a nemá zase možnost roznášet letáky, budeme strašně moc rádi za finanční podporu, protože nám to zase umožní udělat něco dalšího. Pokud někdo mě píše, že si to beru do kapsy, tak je blázen. My skutečně jenom za to organizujeme ty demonstrace, protože je to strašně drahá věc. A notabene, jestli se nám to povede a bude velmi brzy následovat Letná, tak to bude ještě dražší špás. To je prostě pravda, ale já to udělám, i kdybych to měl zaplatit sám. Nicméně každému děkuju, kdo prostě pomáhá jakýmkoliv způsobem. Velmi si toho vážím. Chtěl bych vám moc poděkovat. Moc poděkovat za to, že přes všechny a ty útoky, které na nás jsou, které jsou opravdu už úplně mimo jakýkoliv rámec slušného chování, kdy nás nálepkují vším možným, kdy za všechno špatné, co se tady děje, může Reichl, a že prostě pořád jdete s námi. Já si toho strašně moc vážím a myslím, že je to obrovská naděje pro budoucnost naší země, že lidé už se nenechají odradit a že si uvědomují, že ty útoky jak ze strany opozice, pardon, ze strany koalice, ze strany médií, ale i ze strany části opozice, která v podstatě spolupracuje s tou koalicí, byť skrytě, protože nechce nic změnit a dejí jenom o to udržet se u kolítka. Takže tyhle útoky dokážete odlišit od reality a jdete za tou cestou, kterou jsme si společně vytyčili. To vy píšete tento příběh a já vám za to chci neskutečně poděkovat, protože pokud tady někdo je nadějí pro Českou republiku, tak to nejsem já ani strana pro, ale jste to vy. Protože kdyby vy jste si uvědomili svoji vlastní sílu, tak Reichla nebo stranu pro nahradí kdokoliv jiný. Ale kdyby já a naše strana neměla vaši podporu, tak nejsme nic. Tak nejsme nic. To vy jste nositelé té síly. Vy můžete si zítra vybrat jiného lídra a pokud by tady takový byl, mě by to ani nepřekáželo. Hlavně, že by se něco změnilo. Ale my bez vás nejsme absolutně nic. A já bych vám chtěl za to strašně moc poděkovat, protože si toho nesmírně vážím. A když prostě jedu s paní Šťastnou do Pardubic, která tam jede s berlemi, když na mě čeká ve Světavách pán, který prošel 3 chemoterapiemi, kterému museli amputovat nohu a říká prostě, já tady chci bojovat za Českou republiku a budu prostě všem lidem říkat, ať přijedou na Václavák, tak vás to vás prostě musí dojmout. Tomu se neubráníte. Tomu se neubráníte, protože když vidíte takhle odhodlané lidi, kteří to měli v životě obrovsky těžké, tak potom nemáte ani pochopení, ani toleranci pro ty, kteří na tím mávnou rukou a říkají, nemá to cenu. Myslím si, že kdokoliv z vás by se podíval na vteřinu do očí, do obličeje těchto lidí, kteří prostě bojují s obrovskou nepřízní osudu, se svým zdravotním stavem, s tím, že prostě toho pána čekají další série chemoterapii, a podíváte se do jeho očí a vidíte to odhodlání, tak byste nemohli ani na vteřinu říct, že vám je to jedno a že na to kašlete a že nepojedete. Ani na vteřinu byste to nemohli říct, protože byste se před ním museli stydět. Já jsem se před ním styděl, říkal jsem, kéž bych měl takovou sílu jako vy, protože ten člověk měl tak neuvěřitelnou sílu, energii a tak neuvěřitelnou dávku optimismu přes to všechno, co v životě zažil, že vám nezbývá, než smeknout hluboko klobouk a uctít to, jak silné lidi tady mezi sebou máme. Tohle jsou ty nejsilnější. A budu moc rád, když za námi se přijdete podívat na další naše setkání. Tentokrát se uvidíme 5. března v úterý v Praze. Budova ČSTVS Novotného Lávka v 18 hodin. A 7. března v Českých Budějovicích v Kulturním domě Vltava, rovněž od 18 hodin, Františka Ondříčka 46. Takže úterý 18 hodin Praha, ČSVTS, 7. března České Budějovice, Kulturní dům Vltava. Ještě jednou moc poprosím o sdílení. Prosím, sdílejte tohle video, ať se dostane k co největšímu počtu lidí, ať vědí, o co tady jde, ať vědí, že se jdeme postavit nikoliv za nějaké Rusko, ani ne za Reichla. Reichl tam není důležitý. Já bych tam ani nemusel chodit, kdybych věděl, že tam přijde 200 tisíc lidí, tak vám teď a tady říkám, no 250 tisíc lidí, tak vám teď a tady říkám, že bych tam klidně nešel. To není prostě o nějaké promo jakékoliv strany. A znovu říkám, budou tam zástupci několika opozičních stran. Několika národně konzervativních opozičních stran.
A já pevně doufám, že to oceníte, že jsme se dokázali v podstatě dohodnout a že přijdete nás podpořit a že se přijdete postavit za Českou republiku, že zastavíte ekonomický propad, že zastavíte v podstatě odnímání suverenity České republiky a že především se postavíte proti tomu, aby Česká republika byla vtahována blíž a blíž válečnému konfliktu. My chceme mír, říkáme to od první minuty, budeme prosazovat mír a budeme prosazovat racionální cestu k tomu, jak toho míru dosáhnout. Každý jeden den, kdy se válčí na Ukrajině, ztrácí Ukrajina své muže, ztrácí Ukrajina své pozice a horší se její vyjednávací postavení pro jakékoliv mírové vyjednávání s Ruskem. Každý jeden den. Každý jeden den protahování toho konfliktu. Každý, kdo žene Ukrajinu dál do toho konfliktu, riskuje eskalaci toho konfliktu a žene Ukrajinu do záhuby. Každý jeden z nich má na rukou ukrajinskou krev. Dámy a pánové, je to na nás, tak jako vždycky. Nikdo nám nepomůže, nemůžeme na to čekat, nemůžeme se spoléhat na to, že nám přijedou někde ze zahraničí nějaké posily. A já jsem pevně přesvědčen, že ta legenda o blanických rytířích je myšlená přeneseně. Že to není o tom, že z hory vyjedou nějací obrněnci na koni, ale že ti blaničtí rytíři jsou skryti v každém jednom z nás. V každém jednom z nás. Že v momentě, kdy je tomu národu nejhůř, tak sobě ty blanické rytíře probudíme a půjdeme se za naši zem postavit. Protože o tom podle mého názoru ten příběh je a proto z mého pohledu tady Česká republika stále ještě existuje. Proto máme svůj jazyk, máme svoji vlajku, máme svoji hymnu, máme svoji hranice, máme svoji tradici, máme svoji úžasnou kulturu. Protože v sobě ty blanické rytíře máme. Teď je čas je probudit. Teď je ten čas. Žijeme v době turbulentních změn a neseme tu pochodeň po Masarykovi, po Benešovi. Je to těžká pochodeň, je to těžké břímě, ale musíme ji unést, každý jeden z nás. Já vám moc děkuju, že jste se dneska dívali, moc děkuju za sdílení, moc děkuju každému, kdo nám pošle byť 100 korun na to, abychom mohli pomáhat a mohli lépe zorganizovat celou tu naši demonstraci. A moc děkuju všem, kteří byť jen ztratí slovo o tom, že ta demonstrace je, o tom, že je tady nějaká strana pro, která chce dělat politiku poctivě. Která ji nebere jako vládu, která ji bere jako službu. Protože přesně tak já politiku beru. Jako službu národu, jako službu vlasti, kterou miluju ze srdce. Moc vám za to děkuju. Mějte se moc hezky, těším se osobně na viděnou s vámi, kteří dorazí do Prahy nebo do Budějovic. A samozřejmě už za 20 dní na Václavském náměstí každý jeden z vás se počítá. Všichni, kterým záleží na osudu České republice, se tam musí postavit s námi. Ruku v ruce. Hezký den, úspěšný týden, ať se vám daří, buďte zdraví, buďte spokojení, buďte šťastní a budu se těšit brzy na viděnou. Ať je naše vlast, ať je Česká republika. Hezký večer.